Takže čau lidi, já jsem Štěpán a jsem zase s Terčou. A teď by to měl být 12. nebo 13. díl. To uvidíte prostě na začátku videa. A podle mě už to je teprve ještě 12. Máme krásný výhled z našeho balkonu, tady se někde v prdeli, že jo. Markéta si stěžovala v dílech, že neboli Slinderskun, nebo já nevím, jak se jmenuje. Hi, baby. Čau. Že to třeba dělá, tak to nevím, jestli to slyšíte, a to prostě dělá můj mikrofon, když si šahám, když na to šahám rukama. Tereza je málo aktivní, to se zase stěžoval Kuba, ten dostane si zítra od Terezy přes držku. No, jo, že málo mluvím, já za to nemůžu, mě nějak, když třeba něco hraju, třeba nějakou hru, tak vůbec nemluvím. Ale když na mě mluví Štěpa, tak to bude samozřejmě, že budu mluvit. Jo, a já bych... takhle něco ohlásím. Jo, okej, okay. Máme zatím hezký výhled, lidi, neříkejte mi, že to fakt není hezký. My se jdeme vyspat, Terezo, kde si do píče? Já jdu dolů. Je tady ten můj komfort? No já nevím, já jsem to už viděl. Lidi, my jsme začali 9 dní, takže to je pro nás trochu nezvyk. No dlouho jsme nenatáčeli, hlavně já Štěpa, jakože se tady v tom světě teď orientoval, protože to je na jeho mobile. No takže jako, já to teď, jako teď to tady trochu jako ovládám, ale lidi, fakt jsme na tom dlouho nebyli. Takže mi nám věřte prostě, že teď všechno hned nebude. Tehle díl byl jako i pohodovej, mohli bychom zajít do... Ty bys mohl přivést toho koně už konečně. Přivést koně? Já no tady... a chci udělat farmu, ale lidi v šestém díle šlo dobře slyšet, my jsme se tam s Terezou hádali, Tereza udělala, Tereza promluvila, vole, jak vole, když vyzvání telefon. No a pak se tam slyšeli Marka, můj kůň je tady. Kuka. Jak řval nějaký nevijáno, nevijáno, nebo co to řval? Já nevím, jo, ty máš tady to. Nějaký hovna. No mlel. Tak projeď. Vypadá to zničné. Kurva. Tak pojď. My jsme s Terezou dneska takový divný, protože jsme dneska, vole, sundávali strom. No. Počkej, já to rozbiju. Do prkeny vohrady. Mluv na hlas. Do prkeny vohrady. Přesně. Ty vole. Pojď se mne. Kurva, jsem tu. No pojď to zadělat, než ty vole, už nás vojebává TikTok. Lidi, jak už řevíte. Ty vole. Já jsem na tvým koni. Ty jsi na mém koni, ok. No už ne, já jsem na něj. Lidi, tak tamhle dole se někde měla, má stavět. Mě si ztratili mý všechny věci. Ty jsi debil. A kde je máš? No protože tady jsem dlouho nebyla. A ty koně nechápu, co vůbec děláš. Štěpáne, nemůžeš... Ty kreténo, nesuminaj nama. Dostaj přes držku, flagu do tebe. Neflákej je. Vy kriplové, uni. Neflákej je. Ty vole, to jsi tak vyjebaný koni, že to ani není možný, lidi. No, takže v dnešním díle ani nevím, co budem dělat. Já jsem dneska měla plánu dělat tu farmu, že Teresa mi to nějak překažuje plány. A je proč já? Tak já nevím. Kurva, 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 proč? Kurva, kurva. No, už mohlo být po mně. Teda mluv fakt jako nahlas, protože nevím, jestli neslyšíte, jsem se na některý díly koukal, ale rozhodně se ještě vidíte na šestý. A někde, a dejte si to úplně nahlas, a někde by tam byste měli slyšet Marka. Je to fakt docela jako super, ne? Co? Že tam hlasuje, že Marek. Ne, proto řekl, že to je strašně super. Ale teda mám 5 paučích oken. A ty by nám... Oken? Ok. Lidi by nám do prdelky napište, co máme natočit. My fakt jako nevíme. Markéta nám tam furt píše smajlíky, který se smějou. Prosím, Markéta, jestli tohle video posloucháš, prosím, nepiš tam ty smajlíky, docela mě to štve. Štve nás to, protože my hlavně... Protože nám... nevíme, jako, že se nám směš, jako že prostě nám nadáváš tím smíchem, anebo že se ti to líbí. Tak nám to pak k tomu napiš, jo, když tak. Jo, do komentářů, super, jsme strašně rádi s Terkou, že se koukáte na naše videa. Někoho my jsme nevěděli, že to bude trvat už mám už nasekat, bram, 12 tři. Na díl. Co, kde jsi? Houby, já jsem tam u těch hub. Já se lidi zabiju teď, protože fakt jako teď to je nutný. Já jsem se spal na střeše do píče, no. Ale lidi, to je to hezký výhled. Neříkejte mi, že tady to není hezký výhled. My jsme sem hlavně chtěli kvůli tomu výhledu. No. Ty vole, on je u nás pavuk. Tak ho zepine. Aha, takže jakože z těch... No prdele. Z těch hub nic nepadá? Z těch hub? No.
No, ono začne padat, neboj. Je, houbičky, mám 3 houby. Ty vole, wow. A pak vezmeme, my chceme dneska vyzkoušet, teda si se podne, že se tady uděláme prostě houbovej biom. Takže teď ten díl se pojmenujeme zimní houbový biom. Tamhle je, prosím vás, nahoře, vidíte tamhle, teď ukazuju, je houba Julinda. To už si pojmenovali. Jo, já jsem jí pojmenoval, že tam je Julinda, jako jsme měli těhotnej dům. Tak teď máme Julindu. Tamhle Julinda, ten nás bude provázet všechny epizody, uděláme u ní takový stojánek a budeme u ní asi začínat. Tady je to taky moc hezký. No to doufám, teď se tam stěhovat nebudem, Tero, já tě potřebuju tady nahoře. Ale já jsem tady kousek od ty naší chvíli. Prděle už. Ty vole, oni při nastavení nestavení. Lidi, my jsme si stáhli novou verzi, teda aspoň teď já. 1.13. 1.13, už jsme hráli přes 1.12. Díky Filipovi. Díky Filipovi. Jestli se na to koukáš. Nejsi debil, jestli se na to koukáš, tak ti moc děkujem za tu verzi. Děkujem, ale my jsme totiž ne... Piče! Ty jsi debil. Já jsem někam spadla. Tady zase jednom díle předřekla a řekla úplně pičo. Neportuj mě! Ty vole, spadne tam znovu, jeli to jednou jebany. Tak já řeknu, Terezo, nikam prosím tebe stůj, jo? Nebo to jsem asi neřekla, ale Tereza spadne jednou a potom druhou. Ne, protože ty jsi mě portnul a já jsem zrovna v chvíli, než jsi mě portl, tak já jsem chtěla jít jenom... Co tady dělají ty debil? Ale asi v zahradě budeme mít kosti, jo? Máme tady 3. Ty má baba. Teda 5. Prosím tebe, dáš mi ty houbičky? Jo, já mám jich jen 5. Jo. No, tak. Víc jich nešlo nazbírat, nebo spíš víc jich nechtělo spadnout. Mám nový dřevo. Jsem to zase jaký? Z těch, jakýho tady poleno tmavého dubu, teď ho posadím, je neopracovaný a takhle vypadá. Já o tom tady vím, ten biom tady není nový. Novej, ty vole, co si to tvořím, já chci toto. Hoď mi ty huby, tak. No já to vidím, hoď mi ty houby. Ty vole, nestávám tady, ale jo, lidi, teď je Terka napadlo, že bych tady mohl udělat krám, trám, ty vole. No tak já ho udělám. Hele, tady budeme mít naší houbu, banana hemok, jako takhle pojmenoval jednu slepici nebo kakčin, tak bude banana hemok, kurva už. Já bych chtěla jakože celá... Čo bys tu chtěla? Cenosti to nechci. Mluv nahlas. Prrrr. To nechci. Mám nějaký žrádlo, ty máme žrádlo lidi, ani nechci říkat jak co. Lidi, ale asi v 5. díle jsme teda lovili ty kočky, jo, v 6. díle, tak lidi, já vám říkám, já jsem tu nemoměl a ona mi zmizela. Takže jako to je docela podfukářství. Mě nezmizela, protože já jsem jí dala kočce a ona jí sežrala. Aha, Nevíš, kde jsou kočky? Ne, ale mám u sebe desek, že ti je teď házím. Jo, dej mi. My máme hlínu. Prosím, Terezo, my nemáme ani hlínu, jsme na to tak chudě? No jindy jsme měli několik set staků. Jo, my jsme měli několik set staků v jednom světě, opice. Ty vole, ty tady nemám... Jmenuji se opice, protože my jsme byli u mě a já jsem viděla plyšáka, prostě opice a řekla jsem, tak to, tenhle svět se bude jmenovat opice. Prděle, tady nejde zasadit houbák. A ty na to jako jde, jo. Už jim to nesere. Prostě to nejde. Takže musím si... Ty vole, fuj, ten je nějaký ošklivej. Co zase ošklivý? Ten pavouk. Pojď do boje, pojď ty si. Počkej, nech ho. To bude náš pavouk. Mně se zdá, dívej. Ty vole, počkej, já se jdu radši vidět nahoru. Takže tady za to začíná vypadat lidi zajímavě. V tomhle díle jsme si udělali prd. Ale furt teda chodí za... Uka, tým, demente. Uka. Ty, on má dole nějaký očička, ne? Tak a dívej, když do něj mrsknu, co udělá? Ty vole, ty debilej. A je po něm po chudákovi. On je ale nějaký očička. No, divný očička, jakože... Tak, já jdu teda dolů. Ale a co jsi říkala tady těch místnostech, jakože mě... To si tam udělej klidně, já nevím. Mě to docela vadí, že to tam je prázdný.
Tak to tam je prázdné. Já tam jdu dát tyhle ty lidi, věci. My teď za kamerou uděláme potom schody. Teda já tady udělám až asi, my natočíme, musíme ještě natočit aspoň dva dneska. Uvidím. A ty koně, prosím tě, udělej jim venku ohrádku. Teď dávám houby, teď nemůžu. Tak já jim jdu udělat ohradu. Lidi, já teď chci houby na tenhle ten biom, protože teď z toho, prostě teď, to je prostě bělé jak prase. Tohle z toho. Tady to pořád prostě nejde. Tady máme materiál. Tady už dávno mají houby. A co je to tamhle? Jo, Tereza tady určitě zase něco dělala, že? Co já? D.U.K. Prostě radši ne. Kde seš? Nevidím tě. No já jsem pryč z vily. Že by se tam asi na... No, a lidi. 3, 2, 1. Ty debíl! Takže to nejde. Jo, no to asi vedle stromu, aha. Takže já jsem tomu dal tolik toho, ono to nevyroste. To je ale svině. Portuju se na Terezu a jsem lidi vytočenej. Takže se půlku dílu dělám to, že chci tady vyrost houbu a ona stejně nevyroste. Co vy dementi? A já chci ty dvířka. Kurva, už tady. Terezo, ty dveře půjdou do háje. Ne, ty koně nepouštěj, já jim jdu udělat ohradu. Si tak jim udělí tu ohradu a hotovo. Ne, já jdu udělat, jsem tady před to. Já ty lidi jdu dělat asi ty schody, protože jinak se z toho zpustí. Uhni koně, Štěpáne, jinak fláknu do tyho koně. Flákni jdu a fláknu, já jdu tebe. Už jsem do něj flákla a teď tamhle někde běhá. Super. A chce slíz dolů. No, tak ať sleze do sebe přes držku. No, on už léko železe. Už leze, Tero, mluv na hlas, ti říkám. Už leze. Takhle. Tak jo. Tak jo. Musíš mluvit na hlas. Ježiš, ale pak neřmi přes celou bytovku, ty vole. Když se mi stáhla ta verze, tak já tady úplně začala řovat, jak totální debil. Ona se mu, jakoby, prostě se mu nainstalovala a on... No, to tady zabilo víc. No tak zařil. No já radši dvát nebudu, ty vole, než se stane něco strašného. Hej, pojď sem, dej si sem toho tvýho koně. Teď něco dělám. Tak já si ho počím. A budu i vody s ním, Bůh ví kam. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. A nebo tady lidi by taky mohla být něco hezkýho, ale tady nám asi nic v zimním bajomě nevyroste, protože Tereza se na něj podívala. Tak jsou tady. Lidi, tam, kde vkročí Tereza, tam tráva neroste prostě. Tráva neroste. Jeden závodu a lidi, třeba platí to tak. Tereza vleze do vesnice, už tam nikdo nebydlí, je prostě neobytná. Tereza šlápne na trávu, už prostě není. Jak můžete vidět, naše tady prostě už nikde není tráva. Díky Tereze, že jo? Tady nikde neroste tráva. Když tady je sníh. Jo, a podívejte se, tady zase něco orodovala, už tady kolí neroste. No. Já jsem o nic neorodovala, no, co už tady není. Teď jde dolů. Ty vole, už tam je zase tráva. Pod ní zase tráva neroste. Terezo, Terezo, dívej Terezo. Dívej se, bungee jumping. No, asi nejde dole. Ty koně mají ohradu jak Sabinová prdel, jo. To jim stačí. To jim stačí. Prozatím jim to stačí. Uhní. Já ti dám uhní. Kdo jim udělal ohradu, než aby se ti furt válili doma? Kdo? No, au, já. Ty debila. Ty dostaneš do držky. Ty počkej, já jsem tady posadila někde tu torčku. To je, ne, to je tvoje věc. Jo, ty dojzlo. A je po tobě. Ty jsi kokot. No, a co jsi ty? Jdu spát. Tak si polik prdel. Ty taky. Dvakrát víc. A nežer to tady lidi, my si o tom dílení co děláme. Nedívte se, příštím díle my tady něco prostě nakopeme, tady zapůjde určitě na hlínu, že jo? Pojď spát. Dám vidíte lidi, protože nám přes ten dům chodí mraky a nás to úplně sere. No lidi, už jsme u konce dílu, protože ho Tereza úplně zase zkazila, jako vždy. Aha. To musela prostě asi posrat. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, což doufám, že ano,
tak dejte like, protože toto to prostě stojí. A jo, pokud protože tady, jsem tady já, kdyby tady nebyla, tak to za to nestojí. Dejte nám prosím 5 lajků a natočíme další, no my ho stejně natočíme, takže my se s váma loučíme a ahoj. Ahoj.